Vítáme vás u druhého dílu Wasp News. I tento měsíc jsme pro vás zjišťovali, co je nového. Na Zelený čtvrtek si studentky dílny Generace 20 vyzkoušely, jak vypadá reálná práce v médiích. Mediální den děláme vždy jednou v semestru za účelem toho, aby si i studenti autorské žurnalistiky vyzkoušeli každodenní novinářskou práci od rána do večera, od ranní porady, od vymýšlení témat, reagování na denní situace až po ten závěrečný tisk. Měli bychom tisknout v 7 hodin, uvidíme, jestli se nám to povede. Samozřejmě zatím jde všechno tak, jak má. Samozřejmě ono se něco pokazí, ale i na to musí být ten novinář v té praxi, v tom denníku připraven. Důležitá je také práce šéfredaktorky. Já mám prostě na starost to, abych věděla, kde každý redaktor je, co dělá, kdy to bude hotový, proč tam je, jaký je problém a vyřešit všechno potřebné. Každý redaktor vyráží na akci dle vlastního výběru, o které pak píše článek. Aneta Řezničková se zúčastnila přednášky v Hybernské ulici. Já jsem byla na přednášce v rámci týdnu diverzity, je to festival, a byla to přednáška o cizineckém přízvuku ve filmu. Studentům se všechny články podařily a večer tak mohli oslavovat výtisk časopisu Echo. Šikovní studenti se dočkali finanční odměny. 13. dubna se v aule udělovala stipendia, které naše škola rozdává jednou za semestr. Získat ho je možné ze 3 důvodů. Jeden důvod je ten, že lidé, kteří trvale dobře studují v vysoké kvalitě, tak jim náleží prospěchové stipendium. Další důvod byl ten, že 20 asi zhruba studentů se rozhodlo pomoci škole v marketingových aktivitách a všude možně ještě jinde. A potom další důvod je ten, že někteří studenti se významně zlepšili. Studenti získali stipendium od 500 do 4000 a nechyběl ani dortíček. A tamhle ten bořičko jim přijel, no jasně. Studenti si mohli o prospěchové stipendium zažádat sami. Očekávali tedy úspěch? Za ten prospěch to jsem čekala, protože jsem si to teda podala a ten skokán, to jsem věděla, že jsem skočila, spíš, že jsem si to sama počítala, ale nevěřila, netušila jsem, že bych dostala ještě další stipendium. Absolutně jsem to nečekal a bylo to celkem, je to příjemný samozřejmě. A jak hodlají naložit s odměnou? Tyjo, asi si koupím něco dobrýho k jídlu, protože mám fakt velký hlad. Koupím si průkazku na MHDčko. Pokud jste stipendium nezískali, nezoufejte a učte se. Další vyhlášení bude opět v zimním semestru. Všimli jste si už nového pána na vrátnici? My totiž jo. 9 let jste mohli na vrátnici potkávat paní Libuši Kšírovou. Naposledy jste ji mohli vidět 7. dubna, kdy se s ní zároveň rozloučili její kolegové z řad zaměstnanců školy. Místo ní na Wasp nastoupil nový vrátný, pan Josef Anděl. V listopadu loňského roku jsem nastupoval do důchodu a až do vlastně konce pololetí letošního roku jsem ještě pracoval, vlastně už co by důchodce. Pracoval jsem na středním odborném učilišti v Benešově, co by učitel odborných předmětů, oboru truhlář. Josefu Andělovi pomohla s hledáním práce jeho manželka. Proč se nakonec vybral pozici vrátného na Wospu? Protože vlastně byli jenom se ženou už a ono to vypadá vždycky potom tak, že když jste spolu v tom bytě od rána do večera, navíc v těch zimních měsících, tak člověk hledá nějaký unikový cesty. Je to velice nenáročná práce, takže já se tady snažím zapravit ten čas čtením. Poslouchám tady rádio, takže já mám puštěnou dvojku, tak občas jsou taky zajímavý pořady, takže zbystřím pozornost, takže si poslechnu nějaký ten zajímavý pořad potom. No. Pokud s někým chcete prohodit pár slov o knížkách nebo si potřebujete půjčit klíč od nějaké učebny, pan Anděl je tu pro vás. No zatím plánuji dělat i do budoucna, uvidíme, co budoucnost přinese. No. Vznikl také nový almanach poezie, ve kterém studenti publikují své básně. Pojďme se podívat na jejich autorské čtení.
Na naší škole se netvoří jenom zpravodajské nebo publicistické texty. Důkazem je almanach studentů literární tvorby, který vytvořili pod vedením Václava Vokolka. Poezie pořád mezi mladými lidmi má nějaký smysl, nějakou výpovědní hodnotu, takže já jsem z toho velice spokojen. Do sbírky přispělo 31 autorů z řad současných studentů i absolventů. Nožice a topit ve zvrácené směsici chtíče a nejistoty. Polikat zkroucené obláčky páry. Nepíšu z toho důvodu, abych psal poezii, abych něco psal, ale spíš se nějak snažím vypsat ze svých pocitů. Vždycky jsem psala básně tím způsobem, že se prostě všechno musí rýmovat. A v té literární tvorbě jsem se naučila, že to tak prostě není. Almanach je práce studentů se vším všudy. Díky studentovi Jakubovi Hlaváčovi si letos poprvé sami dělali i grafiku celé publikace. Ale je to i o tom, že se prostě čteme spoustu věcí, řešíme, kolik bude stát jaký papír, kolik bude stát tisk, kdy to vlastně musí do tisku, aby se to stihlo. Na křtu se almanach i prodával. Jeden výtisk za 60 korun. Ty dáme do fondu a budou se z toho platit další roky další almanachy. Autoři tedy doufají, že tradice na publicistické škole přetrvá i do budoucna. Ta poezie nebo psaní poezie ty lidi kultivuje. A to novinářství dnešní je opravdu nekultivovaný. To, že pedagogové na této škole působili, nebo dokonce ještě působí v médiích, je známá věc. Jak se do nich ale dostali a co všechno tam zažili, o tom pátrala Natálie Medunová. Já jsem studoval na Karlově univerzitě obor kulturologie, ale nejdřív vlastně 7 semestrů dějepisu historie. Já jsem vystudoval ČVUT pražský, stavební fakultu. Obor se jmenuje vodní hospodářství a vodní stavby. Tam jsem potom měl specializaci takzvanou malou vodu, tam se studuje velká voda, to jsou přehrady třeba, a malá voda to je vodovody a kanalizace. Jo? A potom jsem po vojně jsem tam i nastoupil v tom oboru, v projekci jako projektant ve svém rodném městě Klatovi. Naprojektoval jsem několik vodojemů, několik vodovodů po různých vesnicích. Přivedla mě tam náhoda, jak to na začátku 90. let bývalo. Já jsem vlastně to zaměstnání, které bylo předtím, tak nebylo ani moc zaměstnání. Já jsem dělal šefa vyhazovačů v nočním baru, což mě svým způsobem docela bavilo. Tenkrát to byla docela zábavná záležitost, ale potkal jsem se s jedním ze svých mladších kolegů ze školy a ten mi říkal, že by bylo fajn, kdyby jsme spolu zase něco dělali a on pracoval v České televizi ve zpravodajství zahraniční rubrice, tak jsem tam jednoho krásného dne přišel a zůstal jsem tam asi 18 roků. První moment mýho vstupu do médií bylo, že jsem nastoupil do firmy Globus, která vydávala CDčka a produkovala nějaký muzikanty a tam jsem nastoupil jako ekonomický a provozní ředitel. Vstoupil jsem tam v roce 1993, si myslím. Jo. Vydávali jsme Garage, Plastic People, všelijaký undergroundy, Nirvánu a tak dále. Potom, když už ten biznis s CDčkama nebyl tak zajímavý, tak jsem si dal inzerát a přes inzerát jsem se dostal do televize Nova. Pracoval jsem v oddělení, které se jmenovalo strategické plánování a víceméně to měl být dlouhodobý rozvoj programu té televize. Oddělení vedl Petr Sládeček, což bylo moje první setkání vlastně se s mým dnešním kolegou. To bylo v roce 94, jsme se sešli a nastoupil jsem 1. ledna 95. I v tomto díle si poslechnete rady od našich úspěšných absolventů. Více z příspěvku Jakuba Říhy. Uvědomte si, že se tu školu platíte a že vás nikdo nenutí za 3 roky vystudovat. Já jsem studoval 5 let. A vystudoval jsem tam snad všechny předměty, které mě bavily, nebo které jsem si myslel, že mě můžou nějakým způsobem pomoct v mojí kariéře. A navíc jsem ze svojí učitelky udělal přítelkyni, která mi porodila krásnou dceru, takže studovat na VŠPu se určitě vyplatí. Tak já bych hned úvodem asi řekl, že je velice zrádné nechat si radit od někoho, kdo je na začátku své kariéry. Ale pokud bych měl vám, studentům, něco doporučit, tak je to určitě rozvoj svých mimoškolních aktivit, protože kontakty, které si během nich vybudujete, tak vám můžou pomoct otevřít různé dveře a nasměrovat vás tou správnou cestou.
prostě dělám, co mě baví, když to nesouvisí s tím, co jsem studovala, ale vlastně mě to k tomu dovedlo, takže určitě hledejte, co vás baví a hlavně hledejte i lidi kolem sebe, protože vám pomůžou najít to, co vás baví. Takže vážení přátelé, bych vám teďka rád předal pár rad ohledně studia a jak k tomu přistupovat. Myslím si, že nejdůležitější je, aby člověk, co dělá, tak aby dělal naplno, nebo se na to rovnou vykašlal, protože ve chvíli, kdy do toho nebude dávat všechno, tak vaše snažení vyjde vniveč. Takže tu školu neberte tak, že tam si to budete odsedět a čumět, normálně aktivně se zapojovat, všechno, co ta škola nabízí, tak toho využít a být aktivní, chodit všude včas samozřejmě a nezapomínat taky na ten sociální život, protože ty vztahy, kontakty, které si vytvoříte během studií, vás potom můžou provázet po zbytek vašeho profesního života. Tak na zdraví, že vám to jde.